Takže ahoj, my tě vítáme u našeho dalšího dílu Všechno na půlcastu. Zdraví tě Mustafa. Zdraví tě Šerif. Čau kluci. Ahoj, dneska tady máme hosta Šimona. Ahoj Šimone. Šimone, ty máš jednoduchý, nebo mega složitý, ale jednoduchý příběh na uvedení. Ty máš srdce jiného člověka. Ano. Tak a jdem se o tom povídat, protože to nás strašně zajímá. Začíná si od začátku, kdy jsi zjistil, že jsi měl poprvé nějaké, jako, že máš špatné srdce, nějaké indicie od doktorů, nebo jak to začalo vlastně? Tak začalo to 3 roky zpátky, kdy mi nějak začalo natýkat břicho. Říkal jsem si, že to je něco divného, k sakru, co to je. Tak jsem šel do nemocnice a tam mi řekli, že mám prostě v pytli půlku srdce. Takže pro mě přijela hned sanitka, teď mě odvážela do vědomecké nemocnice. No a během 14 dnů jsem dostal kardiostimulátor s defibrilátorem. A tak jsem se to dozvěděl. No. To bylo vlastně asi někdy v momentě, my jsme se jednou viděli, teď jsme teda na to přišli. Já jsem si to myslel, nebyl jsem si jistý, jestli to proběhlo. A to jsme tě právě poznali, když jsi u Honzy Markéze ve studiu v DNB TV, který nám tě vlastně jako doporučili jako hosta. A jemu děkujeme, tobě ještě jednou moc děkujeme za to, že jsi přijal pozvání. Já děkuju vám. A tam jsme tě vlastně poznali s tím, že už jsi měl ten kardiostimulátor, čili bylo to takové jako z ničeho nic, naraz prostě se ti změnil život, byla ti diagnostikována jako... Jak se to jmenuje, co to nemozí? Já už od malinka jsem měl problém s achilovkama, uh-huh. Ale bral jsem to jako nějakou vadu, kterou prostě jsem zvládnul, opravil mi nohy. No a najednou prostě během shoda náhod mi prostě přestalo fungovat část srdce. No a udělali mi genetické vyšetření, našli mi nemoc, kterou má 21 lidí v Čechách. No a na základě toho mi diagnostikovali tyhle ten typ nemoci, no a řekli mi, že prostě srdce odchází kolem 30. roku. Tak a mi dali, to bude kolik? 33. Mm-hmm. No a byl jsem v Vinohradské nemocnici, dostal jsem ten kardiostimulátor, no a 14 dní potom mě na základě toho se zauzovalo střevo, takže to byla další moje věc v těch 3 letech. Takže mi opravovali střevo, tam mi ustřeli kousek střeva. No a tak to začal celá, jako celý tyhle ten příběh, který gradoval transplantací srdce. Než se stala tady ta věc, tak čím se živíš nebo co děláš? Určitě to nabouralo nějaký osobní život, tak, že jo, 100% nebo celkově život? Nabralo to kompletně. Od psychiky po nějakou fyzickou stránku. Takže mám to štěstí, že se zajímám prací na internetu, takže nemusím někde hákovat fyzicky manuálně, takže to je jediná jako výhoda v té nevýhodě. Že jsi v klidovém stavu jako u práce doma. Co děláš konkrétně? Snažím se obchodovat na finančních trzích. To znamená ne nějaký, že nejsem broker, ale tradu jednoduše. Jasně. A s kryptem nebo? Ne, indexy, americký indexy, v podstatě jenom americký indexy. Máš to mé, můžu? Kubu, máš slovo, kolik potřebuješ. Zajímá mě teda, teď už, když to budeme brát nějak chronologicky, tak prostě teď jsi zjistil, že tě je něco takového diagnostikováno, co následovalo potom. Takže ty jsi dostal kardiostimulátor, už v tu chvíli bylo jasné, že budeš potřebovat transplantovat srdce? Někdo říkal, že jo, někdo říkal, že ne. Já jsem s ním kardiostimulátorem žil necelý 2 roky, nebo rok a půl. No a srdce fungovalo bez problémů. Jenom musím zastavit. No. A kardiostimulátor, jako co to obnáší? Co to je, jako, že máš krabičku, kterou držíš jako v ruce? Nebo... Hele, máš zabudovaný v podstatě v těle počítač, který má za sebe má kabely, které ti pomáhají synchronizačně podporovat srdeční tep. To znamená, mě přestala fungovat jedna půlka srdce, mě tam našel elektrody do toho srdce a ten počítač nahrazoval činnost srdce. Mm-hmm. To znamená, mě to srdce fungovalo bez problému. Čiže dodržoval tu pravidelnost a posiloval to srdce, aby bylo jako tak, jak potřebuje. Normálních diagnóz u mě ten člověk s tím srdcem vydrží klidně celý život. Ale pak je ta druhá část diagnózy, kdy lidem chodí arytmie. No a mě roka půl nepřišla ani na arytmie. A minulý rok o Vánocích přišla první rána. To znamená, mně se stal stav, kdy srdce začalo strašně moc bít. A ten tep, nebo ta tepová frekvence byla tak velká, že kdyby nezasáhnul ten můj přístroj, tak bych umřel. Mm-hmm. To znamená, v podstatě dostaneš arytmii, komorovou arytmii. No a já během 2,5 měsíce jsem těch arytmií měl nějakých 120. Mm-hmm. To znamená, ten přístroj zasáhnul 39krát. To, co se ti stane, když jako přijde taková arytmie, co cítíš? Najednou cítíš, že ti tep jede nějakých 260 vejš, až 300.
hrudník ti strašně moc buší a kdyby nesasáhnul přístroj, tak vomdlím a jsem umrtvý. Takže on to není o tom, že to srdce jako přestane být, ale ono najednou začne hrozně rychle. A tím pádem ta krev ti nejde do mozku, takže vypínáš se, vomlíváš a pak konec srdeční zástava a konec. Dobře, takže teďka už chápu teda zhruba jako, je to asi, a zároveň máš jako, funguje to třeba tak, že máš v telefonu nějakou aplikaci a dostáváš jako informace, nebo? Hele, dneska už mám aplikaci, co má z nemocnice IKEM, to znamená, tam mám všechny výsledky, kontrol, prostě všeho. Ale nebylo, předtím se to nemělo tak, že bych měl aplikaci a viděl jsem tam nějaký arytmy nebo takhle to vůbec. Takové to, jak máš zdraví na iPhoneu, no, teďka tady vidíme srdíčko. Ne, ale to tam krásně máš. Třeba hodinky, Apple Watchky, tak já se udělám EKGčko, hned mám v telefonu a vidím, jaký mám tep. Což bylo super. Zpětně, když se podívám, tak moje srdce bylo fakt špatné. Dneska kouknu na nový a fakt to je krásné. Ta linka, EKG. Jo, jo, jo. Takže si to hlídáš. Hlídám prostě. Se to. A co tady následovalo potom? Kardiostimulátor a pak ti zařízení? No hele, řekli mi, že půjdu na operaci, aby mi tu arytmy odstranili. Přišel jsem do IKEMu a říkám, sestřičko, já si nemůžu lehnout. A ona, lehněte si. Já říkám, já mám arytmie, kdy se lehnu. A oni, ne, tak jsem se lehnul, lehnul jsem si 20 minut, bum. Arytmie, měl jsem tam srdeční bouři, to znamená, že srdce neustále mám arytmie, vibruje a bouchal mě přístroj ani, takže mě musel uspat, jde na operační sál a tak to začalo. Aspoň byl jsem tam nějakých 72 dní v IKEMu, no a pak jsem odešel za mým srdcem, no. Takže já jsem si vždycky myslel, že to funguje tak, že když jsi nové srdce, tak se přihlásíš na nějaký ten list a čekáš na to. No a musíš na to čekat hrozně dlouho. Mě zapsali na akutní číslo v republice, takže jsem byl první na čekačce, protože ten případ akutní, takže já jsem tam v podstatě jenom ležel. Pořád mě operovali, aby se mi to aspoň nějak ta arytmie jako zrušila. No a než přišlo srdce, tak jsem tam seděl, no. Takže ty jsi byl jako na operačním stole 72 dní? Ne, to ne, promiň, byl jsem 72 dní v IKEMu. Jo. Celkem, možná řekl dřív, než jsem měl. Ale tady jsem jednoduše čekal na nový srdce. Jo, takže tě tam udržoval na přístrojích prostě. IKEM je jedna z takových jako nějakých nejmodernějších. Jo, asi špička v Čechách. Špička, jo. I v Evropě. Já tam natáčím občas, já točím pro firmu pro lékaře CZ, která vlastně má web, kde umisťuje různé přednášky doktorů a ty vzdělávají jako další doktory, takže v IKEMu už jsem několikrát natáčel a vím, že je to jako vyhlasná nemocnice, ale nevěděl jsem, jestli je úplně nejnovější, nejmodernější. Yeah. Dokonce teďka máme jako klienta vojenskou nemocnici, kde to je vlastně, na Hradčanské, nebo kousek od... No. Pice nahoře, ne, někde. A tam jako, co my jsme tam nahlídli, že tam máme teďka točit jako pitvy 30 hlav. A co tam mají jako za přístroje, mají tam jako mé robotické, laserové, nějaké věci, co ti jako vypalují rakovinu z těla, ale přitom jako se ti jako nic neděje, víš co, že to je laser prostě, který působí až někde. Někde v těle je to jako krásno, to jsou mašinky, jakože to musí stát miliardy. No, ale hlavně jako co tam lékař, to jako, nebo co ten pokrok té vědě jako dokáže, že jako... Je to už jenom vlastně to transplantovat někomu srdce to je jako docela úlet. Nevíš, kolik jakoliv transplantací v Česku už bylo třeba? Nebo? Hele, typnu. Voda, je to běžná věc třeba? Jako? I kilo 500, třeba 1000 možná už, jo, možná víc, jako letí to docela. Co vím, tak... Jedou docela bomby. A to by teda oznámili, že budeš potřebovat transplantaci a teďka ti řekli jako vyloženě, už přišli za tebou s tím, že jste první jako na čekačce a jakékoliv srdce jako přistane, tak bude vaše? Jo. Já jsem byl na pokoji a podepsal jsem papír a od té doby, co jsem podepsala papír, tak jsem čekal. Když bohužel někdo jako přijde o život, tak jasně. Pokud bylo k srdce kompatibilní se mnou, s mým tělem a tak dále, tak ho dostanu. No a já měl to štěstí, že jsem ho dostal de facto do měsíce, což bylo super. Štěstí. Většinou se čeká klidně roky? No. Asi záleží i na závažnosti, jako, že upřednostňují ty, co tam jde i podle mě i o to třeba, že ptali se tě, jestli jsi kuřák, jaký žiješ, zdravotní to sil. To kompletně, třeba tři roky předtím udělali ti úplně konkrétní screening, aby věděli. Jasně, aby to srdce nepřišlo na zmar prostě, že jo, dát ho nějakému člověku, co o sebe nedbá a takhle, takže... Proto si procházel i nějakými jako osobními pohovory a takové věci. Asi říct, že jo. Nebylo to úplně, že by se mě ptali na konkrétní věci, ale... To jako není tak, že potřebuji na srdce, tak prostě dostaneš, ale musíš jako splňovat i nějaké podmínky. Určitě. Jo. Tam nebo nemůžu to srdce, je to strašně velký proces, ta transplantace od přivezení toho srdce do IKEMu.
No, člověka jasně. Musí připravit všechno, takže ono, není to jen tak. No. A teďka, jak to se s financema? To platila jako pojišťovna? Pojišťovna, nebo... no. Ano, má zdravotní klasické pojištění, nebo měl jako nějaké příklady? Nemáš nějaké to, takže všechno v rámci takhle pojištění, super. V tom je asi dobrý ten náš, podle mě, jako zdravotnický systém, že jako Česko je v tady tom mega vyspělé. Představ si, že se ti dostane. Sice tady přijdeš do, mnohdy do nemocnice a říkáš si, ty, že se zvrátil 40 let zpátky, jako dlaždičkované vchody. A, to mám jako super, podobně, představ si, ale, jako... ale super. Představ si, že jsme v Americe. Jako. No jasně. A no, se za všechno zaplatíš. Jako, tam jako a jdeš dělat jenom jako opravu zubu a necháš tam pomalu 100 litrů do toho. Jako to... Tak vím si, dneska tam lidi nadávají na, placení sociálního, zdravotního. No jasně. A pak se jim něco stane. A prostě jak budeš pytli. No, no jasně. Ale já na tady ty věci jako nenadávám. Nemyslím si, že ty daně jsou jako správně prostě jako přerozdělené, že na něčem fakt jako platíš hroznou ránu. Ale zároveň jako prostě tady v Česku vyjdeš ven, asi úplně v krásné zemi, prostě většina ulic čistých, prostě nemusíš se bát nikde jako ničeho, v životě jsem tady jako nebyl v nějakém ohrožení, takže máme tady hroznou pohodu. Česká republika super. A jsem rád teda, že slyším, že jako běžná pojišťovna se o takovou věc takhle dobře postará prostě od A do Z. Já vím, že to je asi anonymní a je to třeba jenom, je to české srdce, nebo? Je to český. Je to ale český. Nevíš, jako od koho? Neříká se to. Neříká se to. Ne, nesmí. Já si pamatuju, jestli jsi viděl okresní přebor, jak tam byl kouč Standa Hnátek a ten měl jít na operaci srdce, jo. Že jo, a chtěl hrozně vědět, či to je, pak teda mu to řekli, jel snad za nějakou ženou, co zůstala potom člověku, co mu darovalo to srdce a on byl Sparťan nebo něco a byl tohle byl slavista, víc jsem vešel prostě do jeho pokoje, tam úplně svatyně slavím. Nechci, tohle srdce vole, nechci. No, to nás jako zajímalo, jo. Takové to, jak si říkáš, že si jako cítíš, že máš jako srdce jiného člověka, jestli jako máš že pocity, nebo jestli si něco změnil, nebo jestli to je prostě fakt jenom mašina, která vlastně funguje, ale neovlivňuje to mozek jako vůbec. Hele, podle mě to je o tom, jaký je člověk za duši, nebo za osobu, jak to celý vnímá. To znamená, někdo to může brát jako obyčejnou věc, sval, tak to v podstatě je. Není s tím splný. Podle mě není s tím splný žádný duchovno. Není, nebo, vlastně. Když to řeknu láska, že někoho milu ze srdce, že to je ze srdce. Ne, je to pouze sval. Je to pouze jasně. Sval. Prostě to může, se říká může... kvůli tomu, že se spustí nějaké, jako, že ti začne víc být, že jo, a jde to vlastně všechno vždycky jako z mozku, jako, nějak, je to chemická reakce. Myslím, že to je jako fakt, kdyby ti řekl třeba mám nový játra, tak se asi neřekne, že jsi jako nový člověk, ale u toho srdce to je přece jenom tak, že víš, jak jako... Ale přece jenom je to jako jádro motoru vlastně toho člověka a věřím, že vlastně i tady tím zážitkem to v tobě musí vzbudit jako nějaké otázky, přece jenom prostě, kdo to byl, víš, máš v sobě kus jako masa. Nebo si řeknám, jak to máš ty, jako řekni. No, řekni. Jako... Já nekecel každý den ráno, když se probudím, tak si řeknu, hele, mám tady nějakého prostě chlapáka, tady odsud z Čech, který mi prostě dal život. A není den, kdybych se na ně nespomněl. To je prostě ústý, no jasně, no. Každý den, když vstávám, když jdu spát, to tam mám. Takže jsem to strašně, strašně rád, vděčný i systému, jak jsme se byli předtím, že díky tomu tady žiju, samozřejmě mým kamarádům, rodině, všechno. A nebudu lhát, že to prostě není, je to běžná součást mého dne. To, že mám nový srdce, nebo jiný, nebo někoho jiného. Mm-hmm. Je to masakr. Mm-hmm. A myslím, že to je správně, jako si to vždycky připomenout. Mm-hmm. Už jenom z toho důvodu, že prostě ti to dá jako takovou, že si víc toho života váží, že prostě najednou k některým věcem nepřistupuješ lehko vážně a prostě rádi takovou, jako takový seriózníček do života prostě jako. No určitě to je jako nevšední zkušenost, kterou jako máš. Jo. A jak to teďka funguje to srdce vůbec jako? Ale funguje dobře. Jo, takže máš jako a vyhlídky jako že normálně není to jako že ti řekli to je na 5 let prostě. Ale nebo chlapi, řeknu vám takhle. Jsem ve skupině na Facebooku, kde je nějakých 9000 lidí s transplantovaným srdcem na světě. A podle statistik máte, že srdce vydrží třeba 5, 10, 15 let. To transplantované? To transplantované? Jo, transplantované. Ale pak jsem ve skupině, kdy tam napíše chlapák z Ameriky, hele, dneska mám 38. narozeniny se svým transplantovaným srdcem. Takže je to podle lidí. Někdo má 30, někdo 20, pak tam máš... Čím to může být? Čím si myslíš, že to... který má za 5 let transplantovaný druhý srdce. Nebo po druhý nový srdce. Jo, ještě. Během 5 let. Mám, byl jsem u doktorky někdy v létě a tam řekla, mám tady holčinu, která má během 3 let druhý srdce.
Je, čím to může být? Člověk nejí prášky, kašle na životosprávu, nebo se mu stane reakce, to znamená, že to tělo začne automaticky to nepřijímat, ten orgán odpuzovat, protože automaticky to tělo... Ví, že není jako jeho, že jo? Takže je to individuální, nevím, já samozřejmě přeju, aby to srdce mi vydrželo nějakých třeba dobrých 20 let a že pak mi nechají udělat 3D tiskání nový podle mě a bude to dobrý. Jo, ale já si přesně. Jako, na, určitě jako přejeme, to vydrží roky a desítky let, to jako držíme palce, ale... Taky já si myslím hlavně, vemte si, jako kde byla medicína 20 let zpátky, kde je dneska. A kde bude za 20 let? Jako podle mě za 20 let přijde AI a udělá z tebe robota. Jako, takže... Ale chlapi, dneska už jsou články o tom, že dělají srdce, že mají už vyrobený srdce v 3D tiskárně, že vám vezmou tkáň, podle vaší DNA vám udělají vaše srdce. To znamená, nebudete jít skoro žádný prášky, bude to podstatě srdce na míru. Takže, a mají ho do 10 let, to mají dělat. Takže jako můžeš, jako si, i když jsi v pohodě zdravý, tak si ho necháš vyměnit za vylepšené srdce. Nevím, jak to je, ale třeba dám příklad. Podle mě doufám, že pokud mě by se to srdce zhoršilo, třeba za 15 let, tak budu jeden z prvních, který mu to prostě dají. Jasně. Už ho má. A je to vždycky, že dostaneš srdce člověka, který je jako stejně starý nebo podobně starý jako ty? Nebo můžeš dostat mladší, je tam nějaký, starší? Je tam nějaký rozmezí 10 let, takže můžu dostat třeba 20-letý srdce nebo 40-letý do 35-letý. Nesmí to být dál, to srdce je sval. Když je dobrý, tak ti drží do 100 let a pohodu. Změnilo to nějak tvůj jako život, co, po tom, co jsou jako nějaké cvičení, právě nebo meditace? Změnilo, ale spíš nám řekni, jak se to změnilo. Jako to... Kompletně. Úplně kompletně jsem ten život změnil od podlahy, to znamená od myšlení i po nějakou životosprávu. To znamená, když si třeba člověk nejedl, dám příklad, tolik zeleniny. Dneska ji prostě bombím každý den, se snažím, aby to tělo prostě bylo zdravé. Pak je druhá stránka mysli, nebo nějaký duševního stavu, což je samozřejmě taky ta podstatná část. A to mě posunulo hodně. Protože když se člověk zamyslí nad tím běžným životem, jako jsme neřešili nějaký, jak to mám říct. Proč tady jsi? Třeba, proč tady člověk je, nebo jak se má chovat k lidem, nebo jak se má chovat k sám sobě. Jaké filozofie, filozofické otázky. To člověka podle mě hodně posune dál. Mě osobně posunulo, že mě to osobně, to chování se k lidem vždycky nějak zajímalo a tímhle tím mi to úplně rozhodilo a začal jsem se to zajímat ještě víc. A hlavně si prostě fakt jako dostal druhou šanci jako regulárně, že jo? Takže to prostě musí být jako... No. Jako co já... S tím člověk nějak musí naložit. Úplně no. Já si mám 39krát jsem umřel, když jsem to počítal. Takže mě ten přístroj, který jsem tady měl, který jste ještě viděli, tak mě 39krát zachránil život. Já myslím, že teďka přesně, jak se bude jmenovat popisek tohohle videa na YouTube. Já jsem 39krát jsem už umřel, jako to je. To je nejvíc. To je tvrdé. Jakože a na jak dlouho, jakože třeba, když se to stane, jako. Co myslíš? No, jako když umřeš, jako. Že jsi byl jako nějak dlouho vyloženě v klinické smrti. Když to spočítám, tak těch stavů, které mohly skončit smrtí, bylo 39. Ale mám 5 stavů, kdy jsem o sobě nevěděl, nebo 6, a nahazovali mě, nebo jsem se nahodil sám, ten přístroj. To znamená něco v nemocnici a něco doma, kdy jsem krájel zeleninu, najednou mi přišel arytmie a říkám, ty kráso, tak už je tady. No, tak jsem se začal sedat, no a pak nic. Koukám na ledničku, říkám, dobrý, tak jsem zpátky. Takže tak. No. Tvrdý. Jako když člověk omdlí prostě, že jo, probudíš se prostě. Probudil jsem se těma ránama do hrudníku, kdy ten defibrilátor ti tam. Hele, zásadní otázka, tak jak to je, viděl to světlo na konci tunelu? Ale neviděl. Nebylo tam, nevíteli ti tam nějaké dveře někoho. Ale musím říct, že tímhletím zážitkem jsem si utvrdil to, že něco existuje víc. A neměl jsi třeba nějaké vize, sny nebo něco? Teďka říkal, že existuje něco víc, to počkej jako. No právě. No, zmotnilo se ti něco? Nebo... Když to řeknu, mám cca třeba 15 životních zkušeností s něčím. Byli u toho i mý kamarádi osobně. No a když člověk prochází těma těma zážitkama, tak má možnost se setkat nebo cítit něco jiného. Nějakou jinou sílu, nevím, nebyl to Bůh nějaký, ale bylo to prostě energie. Něco. Energie, cokoliv. Mám jeden zážitek, který se mi stal ve Vinohradské nemocnici, na Háru, kdy jsem ležel. To nebylo se srdcem, to bylo s těma střevama. A tam jsem prostě ležel, po operaci jsem se probudil, ležím napojen na ty přístroje a ke mně přijde pán, přijde k mý posteli, pozdraví mě a jde dál. A já, tak asi šel na záchod. Pak říkám ráno sestřice, kam odveze toho pána, který ležel postel mě na pokoji. A ona říká, no už jsme odlezli nahoru do pokoje jiného, pohoda, hezká, jasný.
Pak se mě ptal, jak ten pán vypadal. Já jsem jí to pověděl a on mi říká, že tady prostě byl pán a on umřel. Já říkám, fakt jo, ano. Takže to byl můj jako jeden ze zážitků, který je prostě real. Stal se. Je nevysvětlitelný, ale prostě... Ty jsi opsal jako člověka, který už nežil? A ty jsi neměl šanci vidět předtím? Ne, já jsem tam přijel, já jsem se jenom probudil na Áru. Ve 4 ráno, 3:30, koukám, vidím, jak přišel, měl takovou tu tyč svou infuzí, říkám, jasně, jde čurat pána si. No a šel dál, ráno tam už nebyl nikdo. Tak jsem se zepsal sestřičky, ona nic, už jsme ho odvezli, pohoda, no a pak mi to řekla, aby si mi řekl přesně, jak vypadal. Ale prostě nikdo neměl šanci vidět. Ne. Tak to jako úlet, a to je jedna z 15 věcí, přísahám. Ať si o to myslí každý, kdo chce. Ne, ale to je už jako ne. Je. Ale ono, tady ty věci se jako dějou prostě. Já si myslím, že tam je nějaký jako přenos prostě jako energii. Že jo? Mně se třeba stalo jako to, že byť se v noci prostě já většinou jako usnu vyčerpáním a zbudím se prostě ráno. A měl jsem tátu v nemocnici a v momentě, jako, kdy umřel, tak já 2 minuty předtím jsem se zbudil. Vzal jsem prostě telefon do ruky ve nějakých jako 3:30 ráno a prostě v momentě, kdy jsem ho držel v ruce, mi přišla jako od mamky SMS-ka. Že jako fakt asi něco takového prostě jako... Takové jevy jsou podle mě v těchto situacích, hlavně emočně jako vypjatých situacích prostě. Hlavně ten člověk je totálně na dně, když tak řeknu. A to něco, já nevím, jak tam pojmenovat, prostě k tomu se tomu ukáže jednoduše. Já si myslím, že ten pán mě přišel pozdravit. Jasně. Odcházel a prostě chtěl jsem s někým rozloučit. Všichni lidi, se kterými jsem s tom bavil z nemocnice, tak říkali, my tady otevíráme okna, my tady cítíme ty věci, nejste první, kdo nám to říká. Říkám, OK, dobrý, kde jsem blázen. Takže jako, určitě se zprávě bavil jako s těma sestřičkama a s těma lidmi jako na tom a říkali, že to je běžná věc. Tak nemocnice celkově jako místo, kde umírají lidi, jako rodí se tam, takže tam to musí být jako zrovna těmhle energiemi jako hrozně provázané. Já mám jako nemocnice. Já bych se vůbec nedíval. Já mám fakt jako nemocnice. Byť jsem skeptik a jako nevěřím takovým věcem, ale už několikrát. Jako vím, že spousta mojich kamarádů nejsou blázni a staly se jim jako šílené věci. A něco je prostě, no. Něco je. No. Nevěřil jsem tomu. A dokud jsem si neřekl, že dokud to neuvidím, tak tomu věřit nebudu. No a pak hodíš ten bumeránk a on si ty prostě... Stalo se těž něco dalšího, kromě tady tohohle? Stalo hodně příhod, no. 15 třeba. Jo, jakože jsi něco viděl nebo zažil? I v běžném životě, s kamarádama, nebo i sám. Plus to gradoval těma situacema, který byl. Hele, nikdy jsem neviděl nějakou siluetu. Až poprvé ve Vinohradské nemocnici na Hradu. Jakože člověka siluetu nebo... Jo, byl v tom andílkovi, v tom andílku, v té košilce a šel tam, prostě ťapkal si tam. Kouknu na mě, udělal to, tak. To, jak ti trčí prdel se zadu. Jo, přesně tak. Jo. Nesnáším to taky. Hele, to jsem si chtěl teda zeptat, jako když jsme u tady těch věcí, tak jsem mi teďka jako vybavil nějaký námět jednoho filmu, kde ženská jako dostala, myslím, cizí oči a začala jako vidět nějaké jiné věci nebo věci toho druhého, tak jenom třeba nějaká, jako jestli neproběhl nějaký takový jako zážitek s tím srdcem, že bys třeba cítil jiného člověka, viděl někde ve snu, jako někoho, nějak ti to jako... Ani ne, ještě ne. Nic, ne. Prostě srdce je sval. Ať doufám, stane, ale ani takže je to ten sval asi. Je to ten sval. A výdobytek moderního... Neuvěřitelný, jako neuvěřitelný, že jako já si to, ono, vem si, že žijem v době, kdy jako víš o tom, že existuje transplantace srdce a nepřijde ti to jako sci-fi, jak kdyby jsi viděl Star Wars, jako víš, že to nemožná věc, ale stejně jako, když si člověk představí, co zatím jako je dostat nový srdce, že to je jako moderní technologie neuvěřitelná. Jo. Je, no. Nechápu, jako, já si myslím, že za 10 let jako bude, nebo za 20, za 30, za 50, nevím, ale bude, jako, dokážu vylečit úplně všechno. Ale dneska transplantují játra, plíce. A dokonce i mozek dnes. Snad, střeva. Jako, ne. Třeba jako, že nějakou, jako nemyslel jsem mozek celý, ale jako třeba nějakou část, jenom, která ne, jako ten je podle mě jako úplně nejmíň probádaný ze všeho, takže tam ještě si myslím, že vůbec jako se najdou odvážní lidé, kteří do toho vůbec říznou a ne, že by tam vyměňovali jako, něco. Fakt nevím, ale jako vím, že nejde. Možná nějaký mozkomyšní mok, jasně, nebo nějaká tekutina jako tom, nebo něco. Asi nejde transplantovat mozek, ale jako nedivilo bych se tomu jako dnešní. Nevím, oni jestli jde oko třeba jako vyměnit. Ano, nevím, ale už mají dneska neurostimulátor. Že týpek nemá ruce, oni mu dají tady do ruky
Jasně. Neurostimulátor, udělá mu elektrickou ruku a on na základě pohybu... Napojí to na nějaké nervy, že jo, a on je schopný robotickou ruku ovládat, jako myslí robotickou. To je masakr. To je hodně masakr. To je úledné. To na mě občas něco takové jako přilítne na Instagramu a tak, a to je OK, to je úled, to je super. Pro nějaké vojenské veterány a takové nebo postižené lidi. Super řeší. No. Ale jak vůbec, když jsme jako třeba, když přijdeme nějakému, byli jsme u nějakého zdravotního, zdravého životního stylu, tak jak to máš třeba s pohybem? Jsi teďka limitovaný jako jímaním, nebo nechceš to, třeba víš, když se jdeš si zaplavat, nebo jdeš, nevím, zahrát basket, nebo něco, tam tak srdce taky dostává asi? To srdce je teď konce ve stavu, kdy funguje. Je v podstatě zdravý. Mm-hmm. Takže na moje tělo to nemá vliv. Samozřejmě s tím onemocněním jsou tam nějaké komplikace. Jak jsi říkal, s tím plaváním, tak ještě jsem nebyl. Nebyl jsem kvůli tomu, že jsem měl nízké krvinky, protože jak jím prášky, tak ty mi nějak stimulují dole imunitu. Mm-hmm. Takže jsem náchylnější na nějaký třeba běžný chřipky nebo takhle. Takže v tom bazénu jsem ještě nebyl. Věřím, že brzo budu. Mm-hmm. Ale jsou tam nějaké omezení. Takže tyhle ty, no, spíš se je to v tom omezení ohledně těch nemocí. To znamená, nechodit tolik mezi lidi v nějaký... Když jsi víc náchylnější na nemoci teďka prostě, jo? Díky tomu Vyložený na jako virové nemoci? Virový, přesně tak. Nebo nějaké plísně, bakterie nebo něco takového. Ale kdyby jsi jako rozhodl, že chci hrát rugby, tak jako normálně můžeš jako jít se tady s chábrama pomlátit. Nechceš to riskovat, asi chápu, že? Asi jako... jo, ale když se koupu na internet, tak jsou kluci, kteří mají transplantované srdce a jdou zpátky hrát třeba florbal nebo hokej, nebo hrajou fotbal, nebo jsou paraolympijský, nebo ne paraolympijský, olympijský hry pro lidi, kteří mají transplantované srdce. To je, prostě tam jsou úplně unreal, běhají tam maratony, pohoda. Super. Takže, to je tvrdý, no. Takže jako nejsem ještě úplně fit, ale jsou to pomalýma kručkama tam nějak jdu, no. Dala ti pojišťovna třeba nějakou jako jenom zhruba nějaké vyúčtování třeba jako kolik to celkově jako stálo? Ještě jsem se nekoukal, ale když jsem se to nějak googlil, tak transplantace stojí třeba 2 mega, je to možný, něco takového? Plus jsi vlastně říkal, že jsi byl 72 dní jako no, v nemocnici, plus že jo? Nějakých třeba 5 ablací na starém srdce, plus nějakých 10 biopsií, no. Pak to střevo, kardiostimulátor, jenom tak kostička stojí nějaký 400 tisíc, takže já myslím, že znám docela dobrých třeba 10 mega u nich, no. A vůbec nic, žádný více náklad si neplatil? Ne. To je super, jako lidi, jo. Myslím si, že tohle je jako... Ale fakt, a to si myslím, že dokonce zaslouží, jako ať uděláme neplacenou reklamu, jak se jmenuje třeba pojišťovna. Shoutout, ty vole. Ale pojišťujeme na OZP, myslím. OZP, takže shoutout OZP, protože... Bůh ví, jestli jsem tady. Já mám vojensko. Dobrý. Každý máme nějakou důležitost, že nějakou můžeme mít a že to je zadarmo, jako, nebo ne zadarmo, ale za pár korun jako důsledku. No. Jako strašný dík pojišťovně a celkově celému týmu. No, no a ale vlastně určitě to omezilo, že v práci, takže celkově si asi přišel jako dost prostředků, nebo... Ne, tak on říkal, že dělal právě na těch... No trénink, jasné, ale tak třeba když jsi 72 hodin teda dnů v nemocnici, tak jako to je věc, kterou musíš sledovat denně, že jo, a... Určitě tam jako se musíš přizpůsobovat nějakým kurzům. Já jsem to dělal tak, že jsem po nějakým... Při operaci? Ne, ale jakmile jsem se mohl sednout, tak jsem tam vzal lupiček a koukal jsem na to. Jo. Člověk je v podstatě limitovaný po té operaci tím, že je samozřejmě unavený, máš do sebe napojený několik kabelů, plus ti bolí strašně moc hrudník. Jo. Ale jinak to nějak jako dáváš, ta hlava je bez problému a to tělo se taky jako regeneruje strašně rychle. Já měl tu výhodu, že jsem se regeneroval strašně moc rychle. To znamená, všichni jako koukali, říkali, vy tu jizu máte krásnou, všechno, říkám super. Na druhou stranu to tělo samozřejmě bylo horší, že jak jsem byl tam 72 dní, tak to tělo chřadlo, žádný pohyb, jenom na posteli, takže jsem ztratil svalovou hmotu, všechno, plus několik těch operací ablací srdce na tom stavě. A mohl jsi zase na záchodu jít? Jasně. Jo, to mohlo. Jako po té transplantaci ne. Jo. To jsem chodil, to mě vždycky zvedli, položili mě takový ten vozejček. A... Jak dlouho vlastně trvalo podotek? Pode mě dali lopatky. Než se dostalo nohy jako zpátky, nebo jak to? Myslíš to operaci? No, skončila operace, teď se probudíš a jako, jak jako začneš fungovat, nebo ležíš ještě nějakou dobu? Vlastně. Hele, mě trvala operace 3,5 hodiny. Byla fakt krátka. Normálně trvá třeba 5-12. Já měl za 3,5 hodiny hotovo, že bylo super. Co vím, tak do mě dali srdce už bijící, takže mě ta operace funguje tak, že tě
Ono jako, když ho odpojíš od všeho, tak ono samo o sobě jako no, bije? My máme úžasnou věc v Čechách, že máme takový boxy na to srdce. Jsme jako špička ve světě. To znamená, tam máš takový box, tam to srdce dají napojej a to srdce pořád v tom boxu jede. Wow. Vlastně. Takhle přijede do IKEMu, hodili mě na sál, tam mě rozřízli, hodili mě na mimotělní oběh nějaký. Rozřízli mě a to srdce má nějakou sekvenci. Takže mi ho tam leží pící, dali do mě, našili to, připájili, nechal mě otevřený nějakých 8 hodin na sále, no a... Jasně, ale teďka ale mi vysvětli, jako, jak funguje to, že když někdo umře, tak mu sice přestane být, ne, v ten moment. A oni ho jako pak nahodí, aby jedno. Nahodí ho, no asi. Jo, no. Jako, protože, jako, vím si, že to, ten člověk jako třeba to neuděláš jako takovou operaci za 5 minut, že jo, aby ho vytáhli z někoho a tak. Takže ono jako umře, to srdce přestane být a pak ho jako rozpumpují znovu. No, ale si, no. Tak jak tě nahodí, že jo, prostě. A pokud ho správně napojíš do toho všeho, aby v něm jako koloval prostě, abys tam dělal ten okruh, tak si myslím, že to jde jako rozpohybovat. A asi nějaké šoky to musí dávat, ne? Že to funguje skrz i mozek na elektroimpulzech do toho svalu. Určitě, hele, ty to sval, takže prostě no, jak ho nabiješ, tak ono jde. Přesně. Asi. Ale mě by zajímalo, když jsi byl na té nemocnici a 72 dní na to čekáš, tak jako jak se tam pereš psychicky s tím, že nevíš, jestli budeš žít jako za pár dní. Nebudu vám hlát, nebylo to nic jednoduchého asi. Takže každý den jako čekáš na to, jestli bude další den, to je jako... Ale ten každý den je takový, že ráno tam vstáváš třeba v 5.15. To znamená, v 5.15 přijde uklízečka, která ti utře v okno. V 5.25 přijde uklízečka, která ti utře hajzl. V 5.30 ti přijde člověk, který ti vytře podlahu. Pak máš nějakou sekvenci do 6, 7 a přijde někdo jiný a... Teď zase plácnu, utře ti umyvadlo. Pak přijde doktor, pak ti změří teplotu, pak ti píchnou nějakou injekci, pak ti změří tlak. Takže pocit, ten člověk je tam od nějakých 4:45 neustále v presu. Oni tě snaží zaměstnat, abys jako nepřemýšlel. No spíš ten systém toho zdravotnictví je takový, že každý člověk má nějakou. Je to rozfázované, no. Prostě. Takže pro toho pacienta je to strašný. Přesně tak. Takže jako člověk tam usne. Někdy v 11, v 12, v 1, od 5, od 5:30 je prostě vykoukaný, kouká do srp. Takže nic moc. No jako já se to nedokážu představit, jako, že když jako se s tím stane nehoda třeba a je to, nečekáš to z minuty na minuty, tak na tě přemýšlíš, ale pocit, že jako ležíš a teďka, tak bude zítřek, nebude zítřek. No, to jako, a ještě 72 dní, to máš vlastně 2,5 měsíce. No. 2,5 měsíce si čekal na to, jestli budeš... Já jsem to možná řekl špatně, já jsem 72 dní byl celkem. To znamená, já jsem měsíc a půl čekal na srdce a pak měsíc necelý a půl jsem tam už byl s novým. Jo. To jsem řekl špatně. Jo. Takže celý ten proces byl 72 dní. Jo, no jasně, takže jdeme tomu, že třeba měsíc a půl si čekal. Jenom na jebce, pořád na jebce, napojený. No. Horší bylo to, že neustále tam probíhalo denně ty arytmie. To znamená, já jsem fakt jako ležel. Jo, takže ležíš a najednou průběžně si umřeš a pak se zase nahodíš a pak zase umřeš. Jako... Pořád ti to jako neustále stresovalo, to, že najednou si rozvibruje srdce a začnou pípat přístroje, přibnou sestřičky a dobrý, teď ti jako dají něco do žíla, aby tě uklidnili. Pořád dokola. Jako vstaneš se strachem, jsi tam úplně zničený, arytmie každý den, 4 operace mezi tím, takže to probíhalo v podstatě. Operace, co to je jeden operace? To je člověk se dal dokupy z jedné operace, hned přišel další. Koloběh. Naštěstí přišlo srdce. Wow, jako nedokážu si to představit. Jako na druhou stranu je to nepříjemné prostředí jako v nemocnici, ale kde jinde být, tyjo, když se stávají takové věci, než díky bohu, že aspoň jako tam ležíš. Naštěstí. A v sekundě jsou prostě u tebe jako odborníci, že? No, jako naštěstí je úžasný, že ty lidi v té nemocnici byly strašně fajn. Jo. Od doktorů, po sestřičky, fakt ty lidi jsou úžasný. Vědět, co ty lidi se asi nějak prožívají a chovají se k vám jako fakt super. To jako je fajn. Tak aspoň, to klobouk dolů před nima. Taky to pro ně není náročné, když to člověk jako vidí, že to tam pípá pořád, tam běhají. Já si nedokážu představit, že bych dělal práci na jibce nebo někde takhle, prostě, že vidíš, jako, jak ti lidi dokáže umřít prostě za pár sekund. A je to hlavně depresivní jako na zdravého člověka, že jo, prostě prostředí. Totálně. To není žádná sranda, jako častokrát s těma lidma navážeš jako osobní vztah, že jo, tam je jako uchlácholíš nebo prostě opečuješ, že a další den můžou být mrtví, jako musí to být jako. Jo, vždycky, když se bavíme jako o zdravotnictví, tak respekt všem lidem, co to dělají.
Tak souhlasno. Tak to, ten člověk má vztah i s těma lidma. Přesně tak. A je to velmi honosné jako zaměstnání. Vážené. Klobouk dolů. No. Když jsme vlastně u toho, tak pojďme se pobavit o dárcovství orgánů. Vzít si to jako ze strany dotyčného, který vlastně ti to srdce daroval. No, máš. My jsme se tam nedávno bavili s přítelkyní, že se chceme zapsat jako do dárcovství. Mm-hmm. Teda já jsem si myslel, nebo vlastně jsem doteď nevěděl, co je pro to potřeba udělat. Máš o tom nějakou, jako jaké? Tak co já vím, tak v Čechách to je všechno anonymní. To znamená, nefunguje tady systém podle mě jako v Americe třeba, kdy v Americe sedu na Instagrama jednou kluka, který si to vzal pod palec, má nějakou organizaci a lidi si tam píšou v dárcovství, zaregistrují se a tak dál, ale v Čechách to funguje tak, že to je anonym. To znamená, když člověk musí, tak ti rozeberou jako Lego. Hmm. Ale třeba. Takže není možnost si někde udělat, jako říct, hele, já budu darovat srdce a že prostě s tebou budou počítat. Aspoň si myslím, yes. Nechci lhát, ale... Mě spíš zajímalo, jako, co mám udělat pro to, abych se postaral o to, že moje orgány budou darované. Takhle. Čili já musím jít za doktorem a říct mu, až umřu, chci darovat, musím to říct jako obvodákovi, nebo musím jít na úřad. Dobrá otázka. A nebo to je, v České republice funguje tak, že to je automatické. Já to teď říkám, kdyby, já, myslím, já to teď důkazně říkám. Myslím, že je to automatické. Je to, ale ne, ono totiž může fungovat tak, je to, to ne, to není podle mě. Ne, jako prostě dostaneš... Nebo pozůstalí možná můžou rozhodnout, že se zeptají třeba jako manželky, mamky. To já myslím, že to všechno funguje tak, že ti jednoduše rozeberu jako Lego. Prostě jdeš na pak jako, já nevím, jsem byl na spousty pohřbech a pohřbil je tam celého toho člověka, jasně, že jo. Takže... Ale ne, každý člověk má úplně zdravý srdce nebo kompatibilní. Já myslím, že k tomu musíš dát souhlas, jako určitě. A nevím, jestli můžeš ty předem, než umřeš, jako konkrétně ty. Počkej, anebo jestli, to, jestli o tom... Hele, já se na to podívám. Jestli o tom rozhoduje, protože jako já bych se chtěl dát, jako darovat. Jo, jo. Ono by nebylo vůbec od škody udělat nějakou organizaci jako lidí, kteří by chtěli případně nějak pomoct. Mě to už kdysi napadlo, udělat nějaký soukromý spolek lidí, který by si prostě řekli, hele, máme tady nějaký stát, který funguje, ale pojďme to udělat tak, že se začneme screeningovat, uděláme soukromý subjekt, nějakou skupinu lidí, kteří se prostě dobrovolně udělají screening těla a dají už dopředu ty data o tom svém těle, tím pádem urychlíme ten proces. Jasně, už budou všichni vědět, skupiny různé, v jakém stavu máš orgány. To by vůbec nebylo špatný. No, a nebo jednoduše šířit jako povědomí formou nějakých jako přednášek, jo. Že jo, osvět prostě. Toho, co je potřeba, protože myslím, že když jako, nedej bože, umře mladý člověk, tak jako než někoho spálit nebo pohřbít pod zem, tak pro boha, ať se použijou ty orgány, které můžou pomoct jako dalšího. A klidně bych to bral tak, ať je to automaticky. Mm-hmm. Ale já jsem to našel. No. Potenciálním dárcem orgánů a tkání se po smrti může stát kdokoliv. Výjimkou jsou osoby, které ze svého života vyjádřily jednoznačný písemný nesouhlas s dárcovstvím a jsou zaregistrovány v Národním registru osob nesouhlasícím a s posmrtným odběrem. Dárci orgánů a tkání rozdělujeme na žijící a zemřelé. Takže jsme automaticky všichni. Jsme automaticky všichni, pokud nedáš... A naopak musíš vyjádřit nesouhlas. Takže stačí vyjádřit nesouhlas s dárcovstvím orgánů, pokud jako nechceš, a to byl podle mě docela idiot, ale dejme tomu, že to nikdo nechce udělat, takže to můžete samozřejmě udělat, ale... Dobré, no, spíš jsem fakt nevěděl, že to je automaticky. Já myslel jsem, že se musíš právě přihlásit do nějakého jako registru. Ale to podle mě pramení z těch filmů, vždycky, jak jsme to viděli jako malí, že tam vždycky musel v Americe vždycky se přihlásit na to, že chceš darovat nějaké orgány. Jo. A já si myslím, že tam z toho, ale jako realita je taková, teda, že to tady čtu, že je to automatické, pokud nevyjádříte vyloženě písečný, jedno z nás souhlasí. Písemný. Písečný. Do Duny. Musíte poslat prostě Dunu s nesouhlasem a pak on, tak to nebudete. No. Takže shoutout tomu, kdo to neví vlastně ani, že to udělal třeba. To je pro mě taky novinka docela. No, to si něco naučili dneska. Takže jinak bys to teda zhodnotil, že se ti jako vrátil život do normálu. Jo. Plnohodnotně. Už úplně ještě ne. Máš tam, asi jako věřím, že furt tam máš vzadu někde toho strašáka, kolik jako let, že jo, to vydrží, to asi jako je nepříjemný s tím. Ale bude pak tak 3 letí skárna, takže. No jasně, bude určitě. Jo, spolehejme si na to. Hele, jestli už teďka mají návrhy, tak jako za 15, maj, tak to za 15 let mají hotové, že to bude jako úplně, no. že to bude tak, že půjdeš do Lidlu a koupíš si nové srdce. Jako. No, prostě, jo, nebo zaplatíš 10 mega a udělat ti nový, prosím, na objednávku.
Nebo taky jsem teďka někde viděl jako nějaký jako princip fungování nějakých jatek, jakože za 100 dolů bude jedna kráva a tu geneticky prostě nakopírujou, takže vlastně nebudeš potřebovat žádné jako masy prostě krávo, bude stačit jedna, kterou si skopíruješ prostě. Tam pak budou otázky zase, co je jako humání, jestli to zdravé a tak. A na závěr nám zkuste jako tak říct, co pro tebe, jako kdyby měl vypichnout jako nějaký zážitek z toho, nebo jako ne zážitek, a to je jako strašnou věc, ale nějaký okamžik, který byl pro tebe takový nejzásadnější, na který vždycky vzpomeneš prostě. Ale nezapomenu na to, kdy ke mně přišel doktor a řekl mi, že je potřeba transplantace. To je jako byl jeden z velkých takových okamžiků, kdy po mně, přede mě položil papír, abych s tím souhlasil. A já říkám jako fakt, a ono jiná možnost není. A já, dobrý, tak jo, tak jsem to podepsal. To byl jako velký. Potom masakr zážitek byl tehda, kdy ke mně přišla sestřička a řekla, tak máme to pro vás. Tak se nám tady umyjte, vyčistíte zuby, voholte. A nikdy. V 9 na to půjdem a já, tak jo. A já, však je za 10 no, 9. Nikdy půjdeš. A udělal, že se obvolal všechny známý. Ale obvolal jsem mámu, tátu, kamarády, všechny, který mám rád. Že prostě nevíš, co se na to, no. Tak jsem si potom... A ještě tam promiň, ale jakou ti dali jako šanci, že to vyjde? Hele, šanci máš, jako, jak to mám říct? Nějaké procentička ti tam neřekli, řeknu že? Řeknu nic, to řeknu ne, nic. Ne. A, jako a, vím... se, a tak nezeptal jsi, jako dopadne to určitě dobře, nebo jako... Že máš poradce, že, které a mají, doktori, třeba, myslím... mají třeba 30% šanci na úspěch a možná i míň jako některé. Doktoři ale... podle mě vyloženě mají jako ve stanovách, nebo tak, že oni nesmí nic slibovat. To nevím. Že tam jako můžou i potom, kdyby slíbili něco, co se nedáží, tak ústní no. Jako dohoda jako, je nějak... Tak jo, tak zeptáš ho, tak šifr, a obecně, jak to bude, obecně ti jako nesmí doktor říct, že ti jako slibuje, že přežiješ. Ale jako já na to jí tak jako tam úplně tak jako, tak šifr, tak kolik to bude jako, tak nedělej. Boj, hoď tam jaké procenty. Dej mi procenta, aspoň mám, já si rád zagamblím, tak aspoň mi za kolik. Bys tam dal s doktorem, sadíme se. No. A jde o kilo, když se jde. A doktor, kilo, že nepřežijete? Tady jenom na stůl a jdem na to, že bude. Ty vole. No, ne, promiň za humor. Ne, snad už to, bereš to tak jako, že dokážeš si s tom dělat srandu. Nevím, nevíc srandu. Jako... Já vím, že když už je jako po všem, že jo, tak je třeba, se, jasně, aby to i člověk vypustil musíš, trošku jako musíš. Ze sebe. A... Ne, je to spíš jako, my se to děláme srandu, protože to neuvěřitelné, co se ti stalo, jako dostat nové srdce, čekat 72 dní nebo měsíc a půl na to, jestli vůbec jako bude žít, tyjo, a ve 30 letech, no kolik 32 si říkal, 33, takže, no, tak, no. A 32 stalo se ti to teda... Minulý rok, teď mi 33 a bylo mi... Takže ve 32 let, což je vlastně kvůli... Náš věk v podstatě, jo. 33, tebe 31, takže přesně mezi náma. Hele, za mě děkujem, že jsi nám tady svěřil. Máš, Kubo, ještě nějakou otázku na závěr? Nebo spíš takhle, máš něco, jo, ty, co bys chtěl no, jestli nemáš nějaké poselství nějaké, pro ostatní. Dej tady nějakou message za sebe, co je pro tebe třeba nejdůležitější momentálně a co bys chtěl sdělit lidem, aby začali dělat třeba po tom, co se ti stalo. Nech si chvilku. Tak já vám pořád v první řadě poděkuju, jestli mě pozval. My taky děkujeme. Moc děkujeme. Strašně fajn. A message pro lidi nebo pro všechny, co nás poslouchají, je taková, že by začali umět přemýšlet o tom, jak se mají. To znamená, špatná negativní myšlenka dělá strašně moc zle. A poškozuje to srdce. Ať si myslí každý, co chce, tak všechno jde z hlavy. Samozřejmě životní styl, jídlo, pití, nějaký alkohol, to jsou všechno takové závislosti, ke kterým by měl člověk přistupovat tak, že je nepotřebujeme, ale jsou fajn. Já už nepiju, nekouřím, odebral jsem ze života a snažím se žít spokojený, příjemný život, protože o tom to všechno je. Lidi by se měli mít rádi a dbát o sebe. Na čistou mysl a čistý tělo. To myslím, že je hrozně podstatné v tom životě, protože to, co jíme, to jsme. A co vysíláme, to jsme v podstatě taky. Takže dbejte o sebe. No. Myslím si, že člověk by měl o sebe dbát. I o to, jaký má stav mysli. Je to investice do budoucnosti. Určitě, že jo? Určitě. Teď se cítíme všichni mladí, ale potom přijdou vlastně přesně za 30 let ty časy, jo. Kdy jako se budeme proklínat za to, že jsme něco nedělali líp, něco jsme nedělali jinak. Akorát na tom srdci, na tom se to všechno poznamená. Opravdu, že jo.
No i pro mě, beru si to, píšu si do poznámkového bloku a děkujeme za příběh taky. A přejeme ti teda hlavně spoustu let, zdravíčko a ať se máš fajn, a co ti daří. Taky děkuju. A děkujeme. Musím, tady taky. Tohle byl náš další díl Všechno na půlcastu, my jsme Mustafa a Šerif, děkujeme za poslech. My jsme tady, Kubo, ještě chci říct, jsme tady vlastně jo, ani jenom reklamu jsme říkali? Neříkali. Aha, tak já ještě musíme poděkovat určitě Live Report TV tady za poskytnutí tohohle studia. Je to studio, které si můžete pronajmout i vy na podcast, i na focení, na videa. Stačí napsat livereport.tv. Jak vidíte, máme tady teďka vlastně druhý díl s novým pozadím a budeme to pravidelně nějak měnit, protože dá se tady v tom studiu hrát. Takže se určitě podívejte. A chtěl jsem jenom říct, že jsme vlastně ani nikdy vlastně nepobavili s lidma, kde to vychází, a jelikož je už to asi nějak pomalu 10. díl, já nevím, který přesně. Možná 11. Nebo 9. Já fakt nevím. Ale jsme na YouTube, na Spotify a na Apple Music, doufám taky, takže když tady nás tam poslouchejte, žádné hero ještě nemáme, třeba za 20 let, ale zatím nechceme, děláme to pro vás, budeme rádi za nějaké sdílení a takové věci. My ti ještě jednou děkujeme, bylo to super a my se na vás těšíme příště. Tak děkuju, ahoj. Ahoj.